Ahoj, tady je Rajniš. Já vás vítám u posledního videa, u závěrečného videa z návratu tvého srdce. No a já jsem se tady na toto video poměrně dost dlouho připravoval a už nějakou dobu jsem si tady poskládával všechny věci. Skládal jsem si to v hlavě, co všechno potřebuju říct. Připravil jsem si i nezbytné propriety. A dokonce jsem si udělal čaj do termosky, abych nemusel vstávat od stolu a mohl tu v klidu s váma celou dobu sedět. No a než se pustíme do povídání, tak vlastně bych mohl říct, že nás čekají tři věci. V prvé řadě bych rád popovídal o magických olejích a o tom, jak si budete žádat o jejich energii. A pak bych rád se přesunul k výrobě oltáře. Možná jste si svůj oltář v průběhu procesu vytvořili. Já jsem záměrně nedával nějaké konkrétní postupy, protože teď přijde to hlavní, co se týká oltářní práce. A pak třetí věc, rád bych shrnul ten proces, proč tady mám všechny ty karty. Nicméně já tak nějak nechám ty věci plynout, nebudu určovat, řídit, prostě nechám to běžet tak, jak to běží. Tak, co vidíte u mě na stole v tuhle tu chvíli? Vidíte tady štamprličku, která je téměř naplněná olivovým olejem. Mohla by tady zrovna tak stát štamprlička se slunečnicovým olejem a s pár kapkama citrónu. Mám tady tuhle tu nádobičku, která je naplněná, nebo lahvičku, která je naplněná základním masážním olejem. To je a je s kapátkem, to je další varianta. Mám tady prázdnou Viacom ampuličku a mám tady tuhletu růžovou, plastovou, řekněme, nádobku. No a taktéž tady vidíte můj příspěvek. No, příspěvek taky, protože jsem přispíval, když jsem vyráběl tenhle ten online seminář na sociálních sítích, že jsem si vyrobil svůj vlastní magický přívěšek, kterýž to je vyroben právě z takovéto Viacom ampuličky. Můžete vidět, že se to trošičku liší, toto je originál, takhle to vypadá po tom, co jsem to vyrobil. A proč a jak a na co a k čemu to je dobrý, to si teď vlastně povíme. Takže to je jenom to shrnutí, co tu mám, co je ta jedna záležitost, kterou potřebujeme pořešit. Jde o to. Jde o to, přátelé, že tento týden můžete využít všech magických olejů, které jsou zapsány tady v těch skriptech. Protože mám hlavu děravou, tak mi dovolte, abych se na chvilinku odsunul. Máme tam Olibanum, Reverse Evil, Millionaire, Follow Me Boy, Mantrap, Do As I Say a Kleopatru. Tyto magické oleje, jejíž vlastnosti jsou tady potom popsány. No, a já budu z těch magických olejů magickou hůlkou, která je impregnovaná už těmito oleji dopředu, vlastně poťukávat na ty vaše postavičky, na ty vaše lahvičky a budu do vašich energetických kapslí přiťukávat esenci těch jednotlivých magických olejů. Takže vlastně jejich vlastnosti se přenesou do vaší aury. Tak, možná bychom si tady mohli takhle jednoho z vás takhle nechat. Tak. Pročeš? Co jsem chtěl vlastně říct? Co jsem chtěl vlastně říct? To je můj díl práce. Vy si samozřejmě můžete rozhodnout,
kterou tu energii z těch všech chcete. Můžete využít všechny a můžete si třeba říct tak jenom tuhle. Nechám to na vašem cítění. Ale aby nám to fungovalo, já do té energetické kapsle budu přiťukávat všechny magické oleje. Takže vlastně zjednodušeně řečeno. Milá Jaruško, Olibantum, follow me boy, Kleopatra, atd. Takhle vám to tam naťukám. A možná se ptáte, jak vy si vezmete tu konkrétní esenci. No, jde o to, že tohleto nefunguje tak úplně jako přenos energií na dálku. Jo, že si požádáte, ono vám to přijde. Proto jsem připravil to, co tu vidíte. A proto tady mám i tyhle ty papírky. Takže, dám příklad. Budu mít pocit, že chci, aby mě provázela energie follow me boy. Tak si na papírek napíšu follow me boy. Teď mi chodí, že si mám vzít ozdobný nůžky, nebo jak se jim říká, ale se jim neříká ozdobný, entlovací, já ne, ani nevím, nejsem šička. Tak, a mám to napsané na papírku, jo? No, já to strčím buď do toho, podle toho, co máte doma, olivového oleje, ve štamprličce, nebo v nádobce, nebo v kapátku, nebo v ampuličce. Prostě tam strčím follow me boy. Tak. Mám to tam, jo? Stejně tak to tady můžu udělat do všech těchto z těch zmíněných nádobek. Přičemž v nádobce můžu mít olivový olej nebo slunečnicový s kapkami citronu. Nechám to na vašem pocitu, minimálně 10 tam cítím kapiček. Nebo tam budu mít ten masážní čistý, do kterého nastrkám zrovna tak ty papírky. Pak mi přijde, že tam chci olivantum. Olibanum. A znovu si vezmu nůžtičky. Znovu si to střihnu. Tak. A znovu složím. A vložím. Možná si říkáte, proč to vlastně dělám. Proč vlastně strkám názvy těch magických olejů do toho nosiče. No, děláte to proto, aby se ten olej, nebo ten váš nosič, masážní olej, olivový, nebo slunečnicový, nebo nějaký jiný, možná vám přijde ještě něco jiného, jo? A možná máte svůj fluidický kondenzátor, jo, magický, tak použijte ten, pokud máte osobní. Předpokládám, že nikdo z vás nebude mít, protože to je složitý na přípravu, nicméně pokud byste měli, můžete použít i ten magický olej, napsaný na papírku, bude přivolávat energii z magických olejů na mém oltáři a bude impregnovat ten olej, který máte v té nádobce. Pokud ho máte ve štamprličce, budete ho využívat k tomu, že se s ním takto pomažete. Třeba na zápěstí, nebo na čele, nebo na krku,
Na kolenou. A na ploskách nohou. Záleží na tom, co máte k dispozici. Není nutný se mazat. Není to nutný, není to podmínka. A teď vám vlastně můžu říct, proč tenhle ten přívěšek. V tomhle přívěšku, který jsem si upravil podle své intuice, jsou smíchaný magický oleje. Ta ampulka jde samozřejmě otevřít a můžu se s ním potřít, když na to přijde. Pro mě je důležitý, že je celou dobu se mnou. Takže já si to pověsím na krk a ty energie prostě působí. A když si pak s přívěškem hraju a myslím na něco, tak se to pak už jenom děje. Věci se zhmotňují, věci se dávají do procesu. Tak. Takže pokud máte nějakou ampulku, menší, větší, zkuste si spíš než tuto variantu udělat přívěšek. A já jsem to nedával záměrně vědět dopředu, protože mi chodilo, že máte víc z toho, co máte. Ne z toho, co nemáte, že byste si to například pořídili. To můžete udělat později. V rámci tohohle z toho procesu mi přišlo, že máte využívat spíš věci, které máte doma. Proto jsem ani na začátku nedoporučoval kameny a oleje až na ten jeden olejček a na ten jeden kámen, protože mi přijde, že máme využívat toho, co je nám k dispozici. Tak. Takže když mám přívěšek, nebo když mám kalíšek, v tu chvíli začínám přijímat energii těch jednotlivých magických olejů. Ve vašem případě i do této ampulky napíšete malinké papírky s názvy těch olejů. Ideální by bylo, kdybyste ty oleje měli, ale protože nejsou levné, zvolil jsem tenhle ten přístup. Abyste nemuseli nic pořizovat, abyste to měli všechno v jednom balíčku. To je ten důvod, proč jsem zvolil tenhle způsob. Tak. Co ještě? Já myslím, že to takhle stačí, co se týká olejů. Ještě mi chodí říct, tuhle tu nádobku jsem vzal zcela záměrně, abyste neměli dojem, že všechno musí vypadat jako takhle strašně duchovně. Nemusí. Jo? Není to prostě žádná podmínka. Vrátím vás na oltářík. Tady to odklidím. Já vím, že vám tady tak trošku jako vržu, ale potřebuji si tady udělat prostor na další věci. No. Možná si říkáte, a proč jsi to teda tady takhle radžníš všechno jako rozložil, když tady chceš prostě něco dělat? No, protože mi to tak přišlo, přátelé. Jojo. No. Nevím, jestli to bude potřeba, ale raději to tu rozložím. Dám sem takhle bublinkovou folii. Možná si říkáte, proč? Co to tady ten radžníš jako plánuje? No. Nejdřív sem položím toto. A pak sem položím toto. A vy si možná řeknete, teď už se úplně radžníš zbláznil. Proč sem dává krabici od bomboniéry a nějakou krabičku plechovou.
Pojďme se podívat na vlastnosti těchto krabiček. Tato krabička se dá takto otevřít. V ní je nějaký papír odložený, nevím. Teď jsem tam měl papír. A tady je takový ten krásný šustivý bomboniérový papír. A je tady v něm dokonce tady ten původní. A tak si říkám, když to má takovýhle přihrádky, když bych chtěl udělat si takový jako svůj oltář pro své srdce, tak do něj můžu takhle odkládat nějaké symbolické věci, které jsou spojené s tím mým srdcem, mi teď chodí. Ale já to nebudu tady rozebírat dlouho. Já jsem to chtěl vzít hned takhle z kraje, abyste věděli, že takový oltář, který budeme spolu tvořit, aha, překvapení, může být vytvořený právě z takovéhle krabičky. Ano, stejně tak váš oltář může být maličký. Já to teď asi neotevřu, protože jsem už v té krabice dlouho nebyl a vždycky to vyžaduje určitý um. Může být prostě takhle maličký ten oltáříček. Záleží na chuti, možnostech každého z vás, protože stejně jako v případě toho přívěšku, využíváme toho, co máme doma. To znamená, ne aby vás teď napadlo letět někam do krámu a něco si pořídit. Jo, dobře, můžete si to později doladit. Tak, a já už si teď tady šahám pro to hlavní. No, tak. Mám to tady, možná si říkáte zase. O, ten ražník se ale připravil věc. To, co tady vidíte, je nějaká změť nějakých věcí, které jsem si říkal, že by mohly být užitečné při výrobě tohoto oltáře. Ale než se pustím s vámi do výroby tohoto oltáře, to skoro vypadá, že je hotový, tak vy byste si mohli po bytě teď začít dávat na hromádku věci, které byste použili na svůj vlastní oltář, který se týká srdce. A teď proč jsem zvolil tady ten kufříček, to je kufříček mimochodem, jo? Proč jsem zvolil tenhle kufříček, nebo tu krabičku, chcete-li, nebo tu malou krabičku? To, co tady tvoříme, je oltář, který můžete kdykoliv složit a strčit do skříně, nebo do cestovní tašky, nebo... A je to oltář, který vlastně vám pomůže udržovat si ten kontakt se svým srdcem. Proto oltář jako zastavení pro srdce. Jakmile otevřu tento kufřík, tento svůj příruční oltář, vím, že jsem na srdci. Už to, že ho otevírám, vím, že jsem na srdci. A možná si říkáte, a co by na tom oltáři jako mělo být? Pojďme se odrazit trošku od toho, jaký oltář jste si vytvořili v průběhu tohohle procesu. Možná jste si nějaký vytvořili, možná ne, a není to špatně. Možná jste čekali na tyhle informace, kdo ví. Na oltář obvykle dáváte květinu, zapalujete tam svíčku. Tenhle ten oltář svíčku obsahovat může, ale zřejmě ji nebudete zapalovat. Květinu nejspíš uschlou, což podle třeba feng shui zase není ideální. Takže tenhle ten oltář by měl obsahovat takové elementy, které vás spojí se srdcem. Máte dojem, že ty elementy vás spojí se srdcem. Takže jsou to povětšinou věci, které máte rádi. Já třeba tady v tom případě, tady můžete vidět takové výlisky, jsou z výlisky z náramku. Možná ty náramky si pamatujete, já jsem je někdy si nosíval na rukou v pořadech na YouTube. Mám tady malinké zrcátko, ale mám tady třeba také orin, který takhle jsem si říkal, je, ten by byl tady takhle pěkný v prostředku. Mám tady ale i jiné věci. Pozor, toto je jenom takhle jako položené. To budu všechno přilepovat. Mám třeba tady i písmenka. A mám tady háček.
A když jsem u toho háčku, tak mi chodí a na tom háčku mi visí Dčko. Z nějakého konkrétního důvodu, který s vámi sdílet nebudu, ale ten háček mi tam chodil jako hodně důležitý. Aby váš oltářík obsahoval háček. Někde, když ho otevřete, abyste na něj něco mohli pověsit. Takže háček si určitě pořiďte, nebo ten si kupte, můžete ho tam dolepit později. Mám tady písmenka. Mám tady klíč a kamínky, nějaké drahé kameny a něco, co můžu třeba rozstřihnout a použít na dotvoření. Meze se nekladou. Možná vytáhnete šperkovnici stejně jako já jsem vytáhl šperkovnici a řekl jsem, co nebudu nosit, k čemu mám hezký vztah, co nechci jako vyhodit nebo odložit, nebo co můžu použít k tvorbě. Co mi chodilo dál, že by měl obsahovat nějaký pytlíček, něco, do čeho něco strčíte, nevím, třeba nějaké malé kartičky, a měl by obsahovat nějaký modlitební ubrousek, řekněme, modlitební ubrousek, který nastolí takovou posvátnost. Ale zároveň splní ještě jeden účel. To je jeden indický, tady jsem si přivez z Indie. Odtamtud jsou vlastně všechny ty videa, které jste viděli. Jo, takový ty prostřihy. Má ještě jeden účel. Vy tím můžete oltář, až ho zavřete, přikrýt například. Nemusíte ho strkat do šuplíku. Jo? Nevím proč, chodilo mi to u jiných, jako víc než u jiných online seminářů. Vždycky u jiných online seminářů říkám, a vytvořte si oltář, a najděte si nějaké místo v domě anebo v bytě. A teď mi chodilo, že vlastně to je věc, kterou jako partner, pokud máte, nebo někdo, s kým žijete, jako vidět nemusí. Že je to tak vaše osobní záležitost, že si máte nechat čistě jako svoje potěšení, svoje tajemství, možná i jako takové tajemství. Neříkám, tutlejte to, když se někdo zeptá, tak to řekněte, co to je, ale nemějte to, že to je oltář, který by měl být na očích všem celý den. Ne, mám ho tady proto, abych si ho otevřel a na 5 minut večer před spaním a pobyl si na svém srdci. K tomu vám tenhle ten oltář slouží. Abyste se zastavili a vrátili do toho procesu, ve kterém jste byli. Protože to znáte. Skončí proces a teď co dál? Uplyne pár dnů, meditace se tak nějak jako rozplyne, přijdou každodenní starosti, nějaký problémy v práci a najednou jsem nervózní a najednou jsem v presu a na oltáři mi zvadla kytka a ji nestíhám ho upravit. U postele v šuplíku mám svůj malý oltář, který před spaním vytáhnu, otevřu a jsem na srdci. Je to váš posvátný prostor. Je to vlastně zvědomělý prostor vašeho srdce. Jo, možná vypadá chrám vašeho srdce jinak, když půjdete dovnitř. Když si zavřete oči, tak možná uvidíte hory, co já vím. Tak možná si svůj kufříček naplníte horninama. A tohleto není, jak by měl vypadat. Tohleto je, jak vypadá třeba v tuhletu chvíli můj, jak v rozpracovaný fázi. Teď mi chodí, že stačí, když vám o něm povídám, že si ho pak v klidu dodělám. No, ještě mi to přijde. A teď, když tady o tom hovořím, tak abych na to nezapomněl. Tohleto je věc, kterou byste měli udělat v posledním týdnu tohoto procesu. Máte na to vlastně týden. Tak ten týden využijte k tomu, že vytvoříte přenosný oltářík pro své srdce, aby až skončí ten proces, jste už ho mohli používat. Zároveň, když ho budete tvořit v procesu, tak ho budete mít posvěcený těmi nádhernými energiemi.
Ano, je to tak, bude to mít posvěcený a zároveň nezapomínejte, budete mít impregnovaný magický olej, takže si ho pak můžete takhle potřít a máte ho krásně ochráněný, očištěný. Tak to je super. Tak, co ještě? Tenhle ten oltářík není to samý, co krabice z dopisy z dětství. Není to to samý jako vzpomínková krabička. Aby to nebylo, že tam do toho dáte třeba nějaký dopis zamilovaný z dětství. Může tam být nějaký symbol. Může tam být srdíčko, může tam být. Ale nemělo by tam být, že to je relikvie ve smyslu vzpomínání na doby minulé. Tomu ten oltář neslouží. On vám slouží k tomu, aby vás přivedl do přítomného okamžiku, do toho tady a teď. Můžete do něj vložit třeba ten svůj zápisník, pokud tady budete dělat takovýhle rozměr. Ale na druhou stranu, já myslím, že můžete být velkorysí. Vemte to tak, že vám tenhle ten oltářík zůstane. Že to je něco, co vám bude sloužit hodně dlouho. A s tím bych ho i vytvářel. Když se vrátím znovu k té bonbonierové krabičce, tak ta se dá polepit například. Dá se přetřít nějakou barvou, dá se přelakovat, dá se s tím pracovat. Já jsem chtěl jenom ukázat, že to může být jakákoliv krabička, jakákoliv, něco, co vám prostě padne do ruky a přijde vám, jo, to je ono. Já vím, že to je tenhle ten kufříček, protože mě provází už mnoho roků. Tak je to prostě můj oltářík. Můžete ho mít i jako cestovní oltář. Ano, skutečně, že si ho vezmete sebou na cesty. Není to samozřejmě klasický magický oltář, i když nikdo vám nebrání, abyste si do něj přidali třeba vykuřovadlo nebo uhlík, kadidelničku. Jo? Nikdo vám v tom nebrání. Ale primární účel, nezapomeňte, k čemu slouží. Slouží k udržení toho stavu, kterého jste dosáhli v tomhle tom procesu. Když ho otevřete, je to tam uložené. Já se ještě jako ladím energeticky na to, co se stane, když ho otevřete třeba za 5 roků. Pokud by to bylo, že ho otevřete až za 5 roků, tak budete muset udělat nějakou reaktivaci. A možná by bylo fajn dovnitř toho oltáříku napsat nějakou formuli, kterou přečtete. Můžete ji číst potom pokaždé, když budete ten kufříček otevírat, ale měla by primárně sloužit k té reaktivaci. Aby vás to vrátilo do té energie. Co by to tak mohlo být? Čekáme, jestli mi něco přijde. Zatím nic. Možná vám to už přišlo. Mohlo by to být něco jednoduchého, jako třeba otevírám tě oltáříčku a vracím se na své srdce. Třeba něco takového. Třeba takhle něco úplně jednoduchého.
teď se vrátím k tomu přikrytí. Tak jste ho přikryli. No a já bych potřeboval, abyste tento týden ten oltář přikrývali. Abyste pracovali s jeho energií. Asi tak, jako já pracuji s vaší energií na dálku. Když si všimnete, mám tady ten růžový brousek a když ho dám pryč, tak celou dobu přikrýval Ganéšu. Tak Ganéša tady je. A je to takový zástupce bytosti, která se na mě dívá. Já mám teď dojem, že byste měli mít tento týden na oltáři, který nebude tento oltář. Že si založíte ještě jeden vedle, pokud ho máte, super. Dáte si na něj nějakou bytost, která na vás kouká. Může to být takováhle figurka. A nebo by to mohl být obrázek motýla, tak jako jsme si ho vytáhli na té kartě první týden. A tu figurku na noc přikryjete. Tím dáte ten oltář do nočního režimu. A ráno, až vstanete, tak si dojdete na záchod, dáte si vodu na kafe, otevřete okno a sundáte z oltáře ubrousek. Je to jeden krok, který obnovuje vaše spojení se srdcem. V tomto případě by to bylo, dám tenhle ten ubrousek pryč. A mám vytvořený spojení se srdcem. A večer, zrovna tak, když ho přikrývám, utvářím s ním další spojení. Takže, když už nic jiného, tak to jsou dva jednoduché kroky, jak se spojit se srdcem. Když už nic jiného. Když tohle to budu dělat po skončení semináře, koukám, že ubrousek nějak rozčílil kameru. Když tohle to budu dělat, tak budu udržovat spojení se srdcem. A to stačí. Samozřejmě bude mnohem lepší, když k tomu přidám ještě to, že 5 minut s ním strávím. Třeba 30 dní po skončení tohoto online semináře strávím se svým oltáříkem 5 minut denně. Tak. A já vám to teď ještě zjednoduším. To, jestli budete pokračovat s tím oltáříkem nebo ne, záleží na tom, jak se v tom budete cítit tento týden. Věřím tomu, že vám chvíli dá, než ho vytvoříte. Ale berte ho jako, že je funkční už v momentě, kdy je rozpracovaný. Kdy vám leží na stole třeba v téhleté podobě. Jo, budete mít tady u něj takhle přiložení ještě sekundový lepidlo a Herkules a druhý sekundový lepidlo a tyčinky, které budete používat na lepidlo a gumové rukavice, abyste a se nezapatlali a budete tam mít ještě takhle třeba tuhle lepku, která nevíte proč se vám líbí a říkáte si, že by tam mohla být taky, tak tohle to všechno berte jako, že už je funkční oltář a vztahujte se tak k němu. Neberte to tak, že je to nějaký bordel na vašem stole. Tak. A já si ho přikryju. A ráno si ho odkryju. Já to opakuju, než by nutně matka moudrosti byla to opakování, ale přijde mi, že si to líp vstřebáte. Tak. A to by byl oltář jako zastavení pro srdce. Na konci týdne uvidíte, jestli v tom budete pokračovat anebo ne. Je to tajemství. Ale abych pravdu řekl,
pokud se mnou budete chtít sdílet, tak jak jsem avizoval dopředu, že k tomu bude určitá forma, tak hotový oltářík bude jednou z podmínek. Takže to neodflákněte. Já se k tomu ještě dostanu a později vám k tomu něco řeknu. Já myslím, že takhle to pro tuto chvilku stačilo. Dám stranou svůj oltářík. No, vydá ho, nakonec jsem s váma lepit nemusel, ale měl jsem v hlavě i variantu, že s vámi budu tvořit. Nebylo to potřeba. Tak. Možná se vám pochlubím potom s výsledkem taky. To sdílení může být oboustranné, že? No, abyste si nemysleli, že jste v tom sami. Takže o přívěšku jsme hovořili, o oltáři taky. A teď nám tady zbývají karty. Co nám tak asi povědí, co myslíte? Já ještě dám stranou všechno, co tu není potřeba. Trošku si to tady přeorganizuju. No, myslel jsem, že ptáčka dám taky na oltářík, tak ho přihodím k němu. Tak, a teď už jsou tady skutečně ještě tohle. Ganéšu můžu dát stranou. Prosím vás ještě k tomu oltáříku. Nemusí to být Ganéša, může to být jakákoliv figurka, která vám je blízká. No. Tak. Mám teď už mudlaný papír od toho. Možná si říkáte, tak o čem to teda pro vás bylo, co? Říkáte si to? No, já si to říkám taky. Ale úplně první mě napadlo podívat se pomocí karet rezonance na to, do jaké vibrační roviny jsme se dostali. Jako co, čeho jsme dosáhli. A když si vzpomenete na jednotlivé body rozepsané, jako ty inspirační věty pro ty jednotlivé týdny, bylo tam i něco o agresi a o sprosté mluvě, o nižších vibracích, tak tato karta nám poví, kam se potřebujeme vlastně dostat, do jaké roviny minimálně, abychom nepropadali těmto energiím. Důvěřuji proudu života. Důvěřuji proudu života. To mně přijde hezký. Necítím v tom totiž energii zázraku ve smyslu, že se musí něco stát. Je to spíš objevení toho rozměru, že život je zázrak a já důvěřuji tomu životu, že mi přinese to, co má, zkušenosti, situace, jaké má. Nemusím být ten, kdo to ovlivňuje. Nehledě na to, jaké energie využívám. A možná si říkáte, a možná jste měli trošku i obavu z manipulace energií, ale nezapomeňte, že záměrem tohoto online semináře nebylo cokoliv manipulovat, ale mým záměrem v tomto online semináře bylo převibrovat vás, posílit vás, dodat vám víc sebedůvěry, zvýšit vaši atraktivitu tím, že podpořím vaši individualitu. To znamená, že jsem nepracoval na vašich energiích ve vztahu k okolí, ale pouze ve vztahu k vám. A tady máme vlastně výsledek. Důvěřuji proudu života. Takže vlastně všechny ty energie, které k vám proudily a budou ještě proudit, budou podporovat tuto důvěru. Takže vy
se budete cítit v hlubokém klidu, v naprosté relaxaci. Což je fajn, si myslím. Tento týden vlastně tyto věci vnímejte. Jsou tam a vy buď rezignujete na to vidět je, anebo je prostě přijmete a budete je žít. A když jsme u té rezignace, tak se podíváme na chyták. Na videho, to bylo rychlý. Statečnost. Pojďme si to přečíst. Vzpoura, osvobození, odvaha, odpor. Staví se ve vás všechno proti autoritě jakéhokoliv druhu a chce se vám křičet, mě ovládat nemůžete? A to je také pravda, nikdo vás nemůže ovládat, pokud k tomu nedáte souhlas. Skutečnost, že od určité chvíle už nedovolíte druhým, aby vás ovládali, je znamením pokroku. Znamená to, že překračujete hranici závislosti a hlásíte se ke své vlastní osobní autoritě jako vědomá duše, která je soběstačná a připravená přijmout za sebe odpovědnost. Zpochybňování autorit představuje důležitou fázi v procesu vašeho růstu, je však třeba, abyste si přitom uvědomili, že ne všichni a všechno ve vašem životě je proti vám. Požádejte své průvodce bojovníky o odvahu bojovat proti tomu, co vás omezuje a utlačuje, a o moudrost, která vám pomůže rozpoznat, kdy je správné něčí autoritu uznat a přijmout. Vaši průvodci bojovníci vám vzkazují, stůjte si za tím, co je pro vás důležité a požádejte o to. Ale nebojujte jen pro boj samotný. Respektujte vedoucí postavení a práva druhých. A víte, co mi přijde jako ten chyták ve vztahu ke všem těm energiím a k magickým olejům, které jsou ve hře, že se máte zaměřovat na ten vnitřní klid a na to, že není potřeba bojovat. Je docela dost možné, že druzí s vámi budou chtít bojovat. A vy jste pod ochranou, jako je tady ta ruka, která jenom odšoupne tím velkým prstem ten malinký meč. Takže mně přijde, že buď můžete skočit na tu soutěživost, na tu komparativnost, kdy se někdo s váma porovnává, anebo prostě můžete zůstat v klidu. Jo. A pak ještě cítím, že ta statečnost, že ano, že to se vás dotýká, že se to vlastně posiluje, ale nebude potřeba nic zpochybňovat. Že to zpochybňování by byl teď ten chyták. No, tak to by byla další karta. A teď mi chodí přečíst něco ze hry života od Oša. A týká se to téhle z té malinké kartičky milenců. Lidé kolem tebe to bude připadat jako šílenství. Ale každá láska je v podstatě šílená a každá láska je slepá. Taky alespoň vidí ti, kdo ji nikdy nepoznali. Nemilujícím se láska zdá slepá, pro milující je láska jediným možným způsobem vidění, díky němuž mohou uzřít samotnou podstatu existence. Láska je cíl a život je cesta k němu. Cesta bez cíle se nutně musí proměnit v neurotické a zmatené bloudění. Jeden den jdete na sever, další den se vydáte na jih a vaše cesta navždy zůstane nahodilým potloukání se sem a tam, protože se necháváte vést čímkoliv a kamkoliv. Bez jasného cíle jste jako kus dřeva unášený řekou. Výraz intimita pochází z latinského slova intimum, které označuje lidské nitro, nejvnitřnější jádro člověka. Pokud jste uvnitř prázdní, nemůžete s nikým navázat intimní důvěrný vztah.
Nemůžete si dovolit s někým prožívat intimitu, protože byste mu ukázali onu prázdnou díru uvnitř sebe. Ukázali byste mu svou ránu, ze které pomalu vytéká hnis. Prozradili byste na sebe, že vlastně nevíte, kdo jste. Odhalili byste, že jste šílenec, který neví, kam jde, který ani nezná píseň svého života. Ukázali byste, že váš život tvoří chaos, nikoli v kosmos. V tom tkví příčina strachu z intimity. Důvěrný vztah často neprožívají ani milenci. Pouhá sexualita totiž není intimita. Intimita daleko přesahuje orgasmus pociťovaný v genitálích, ten je v podstatě jen její okrajovou součástí. Orgasmus může být součástí intimity, ale není pro ní nezbytný. Intimita to je úplně jiná dimenze. Intimita znamená dovolit druhému, aby do vás vstoupil, aby vás viděl tak, jak se vidíte vy sami. Umožnit mu vidět vás zevnitř, pozvat ho do samotného nitra své bytosti. Intimita se v moderním světě vytrácí. Ani milenci ji spolu neprožívají. I přátelství je dnes jen slovem, úplně se vytratilo. Ptáte se proč? Protože není co sdílet. Kdo by chtěl druhým ukazovat chudobu, kterou má uvnitř? Člověk raději předstírá opak, jsem bohatý, mám všechno v malíku, vím, co dělám a vím, kam jdu. Lidé nejsou připraveni se druhému otevřít, ukázat mu zmatek uvnitř sebe a svou zranitelnost, nemají na to dost odvahy. Vždyť by to někdo mohl zneužít. Přesně toho se bojíte. Máte strach, aby nad vámi někdo druhý nezískal příliš velkou převahu. Kdyby totiž pochopil, že jste stělesněním zmatku, že si sami nedokážete poručit a že potřebujete někoho, kdo by vám velel, mohl by nás ovládnout. Proto se každý chrání a skrývá před druhými svou vnitřní bezmocnost. Jinak by totiž byl snadno zneužitelný a na tomto světě je zneužívání velmi oblíbené. Láska je cíl. A jakmile máte jasný cíl, začnete rozvíjet své vnitřní bohatství. Rána zmizí a vyroste z ní lotosový květ? Ano, rána se skutečně promění v lotosový květ. Říká se tomu zázrak lásky. Ano, takové je kouzlo lásky. Láska je nejmocnější alchymií na světě. Ten, kdo ví, jak ji používat, tomu láska pomůže vystoupat až na nejvyšší vrchol. Až nebudete nikoho potřebovat, až si zcela vystačíte sami, až budete schopni být sami a cítit se přitom obrovsky šťastní a jako uvytržení, pak může přijít láska. Nicméně ani potom nebudete mít jistotu, jestli je láska toho druhého skutečná, nebo ne. Jistí si můžete být pouze jedním, svou láskou. Je vaše láska skutečná? Druhým si nikdy jistí být nemůžete. Už to ani nebudete potřebovat. Dokud se neprobudíte, budete dál potřebovat lásku druhého člověka, i kdyby měla být falešná. Když ji potřebujete, tak si ji dopřejte. Nevytvářejte si kolem toho žádné strachy a úzkosti. Zároveň se snažte být čím dál bdělejší. Jednoho dne, až se opravdu probudíte, budete schopni milovat. Ale budete si přitom jistí jen svou vlastní láskou. Kdo chce víc? Komu je co potom? Právě teď k lásce potřebujete někoho druhého. Až se budete cítit blažení sami, bez nikoho, pak už ani nebudete nikoho potřebovat. Budete jen chtít sdílet. Budete mít tolik lásky, budete tak překypovat láskou, že budete toužit po někom, s kým byste ji mohli sdílet. Budete vděční, když najdete někoho, kdo bude připravený ji přijmout. Teď se ještě příliš strachujete, jestli vás ten druhý skutečně miluje, protože si nejste jisti svou vlastní láskou.
nejste si jisti vlastní hodnotou. Nedokážete uvěřit tomu, že by vás někdo mohl mít skutečně rád. Sami totiž nevidíte nic, proč by vás někdo měl mít rád. Když nedokážete milovat sami sebe, jak můžete chtít, aby vás miloval někdo jiný? Zdá se to nereálné. Zdá se to nemožné. Milujete sami sebe? Tuto otázku jste si nikdy nepoložili. Lidé sami sebe nenávidí, odsuzují se, nepřestávají se odsuzovat a nepřestávají si myslet, že za nic nestojí. Jak je pak někdo může mít rád? Jak někdo může mít rád někoho tak hrozného? Ne, takového člověka opravdu milovat nelze. Ten druhý se vás určitě snaží oklamat, určitě to hraje. Musí existovat nějaký jiný důvod. Určitě jí jde o něco jiného. Určitě mu jde o něco jiného. Druhým si nemůžete být nikdy jisti a proto se především snažte být si jisti sami sebou. Kdo si je jistý sám sebou, je si jistý celým světem. Jo. Cítím, že teď spoustu věcí zapadlo na své správné místo. Závist. Závist uprostřed špaličkové kytičky mi říká něco o tom, že si pro sebe přejeme lásku. A to přání je skryté za závistí. Závidíme někomu jinému jejich pěkný vztah. Když se ptám, co s tím, vychází nám tu špalíček zločinu. Možná bychom si měli uvědomit, že v tu chvíli pácháme zločin sami na sobě. A proč? Protože tím vytváříme jenom stres. Vytváříme stres sobě, přejeme si něco, co v tu chvíli nemůžeme mít a vytváříme stres druhým. Tím, že rozvracíme jejich vztah, ať už vědomně nebo nevědomně, ať už myšlenkou či energeticky. Co na to říct? Životní poslání by mohl být způsob, jak se odklonit od toho jediného cíle, kterým je láska v životě a začít tvořit jinou kvalitu. Jinou cestu. I láska může být láska k tomu, co dělám. A ptám se, proč bych to měl udělat? Vychází nám špalíček spánku. Možná proto, abych neusnul. A nespal jako šípková růženka. Možná bych se nedomníval, že někdo přijde, políbí mě a vysvobodí mě ze zakletí. A kdo mě zaklel? Můj žal mě zaklel. Ztratil jsem víru v to, že by se láska mohla vrátit do mého života. A jak jsem tady dopadl? A vychází nám špalíček nudy. Ó, zívačka, to všechno už radnější vím. A tady ta kytička
nám vlastně ukazuje, od čeho jsme se oprostili. A tohle je něco, co jsme v procesu odevzdali. Je to něco, co už je nefunkční, co nám neslouží, je to za námi, my o tom víme a není to potřeba dál žít. Co by naopak chtělo, abychom žili? Co bychom žít měli? Jakou energii? Jaký obraz? Oči. Ty oči nás tady provází. Ty oči nás tady provází. Pablo Picasso. No a já musím říct, že tady mě teď se nedostává znalosti angličtiny. Vždycky mě ty karty překvapí, vždycky si říkám, Rajaniš umí anglicky. Tak se mrkneme do překladače na tyhle ty krásný slovíčka. A možná to nebude úplně tak od věci, protože jim dáme větší výraz. Takže vteřinku. Když nic jiného, buď plodný. Když nic jiného, buď plodný. Zvol si mít tak mnoho stylů, jako to dělají milenci. A teď tady máme ještě jedno slovíčko. Ale já si to napíšu jako frázi. Mohlo by pak znamenat úplně něco jiného. Udělej něco, za co stojí se vydávat. Aby druzí, když to uděláš, to chtěli udělat taky. To je hezký, ne? To bychom měli dělat. Když nic jiného být plodní, zvolit si tolik stylů, jako si volí milenci, a udělat něco, co by stálo za to vlastně okopírovat. Tak to tu takhle nechám. Tak, a mrkneme se dál. Máme tady mahjong a tyčinky. Je něco, co by vás zajímalo? Když se ohlédneme zpět, co bylo tou nejvyšší hodnotou, co jste v tomto procesu získali? Houba. A zase mi tady chodí zopakovat, posvátná moc karet ti pomáhá ujmout se vedení nad svým životem. Houba. Nesmrtelnost, výstřednost. Čínské obrazy a sochy často zobrazují bohy, jak v ruce drží podivně vypadající věc, představující kouzelnou houbu nesmrtelnosti. Zvláštní podstata houby, rostliny, která nemá květy ani listy a přitom spodobňuje obojí, je příčinou toho, že se stala symbolem bizarnosti. Tato karta zobrazuje houbu nesmrtelnosti a proto je znamením čehosi pozoruhodného a nezvyklého, něčeho, co v lidech vyvolává úžas. Může to být nečekaný zvrat ve vývoji událostí, nebo se někdo začne chovat tak, jak by to od něj nikdo nečekal. Často ukazuje výraznou individualitu, jež se nebojí vybočit z konvencí a učinit smělé rozhodnutí bořící tradice. Z obecného hlediska se vztahuje k budoucím událostem, zatím neznámým, ale zcela výjimečným. Takže tazatel musel orákulum požádat o předpověď nějaké významné události. Není podstatné, zda je ona událost příznivá nebo ne, protože okolnosti, jako vždy, jsou zcela nečekané.
Takže se máme na co těšit, přátelé. To vypadá, že se máme na co těšit. A abychom odhalili charakter toho nečekaného, k tomu použijeme věštecké tyčinky. Takže co můžete očekávat nečekaného? Lze-li to vůbec vyvěštit? Hmm. 23. Nevím, jestli to je vidět. Snad ano. 23. Zdraví, bohatství, sláva, to jsou jen iluze. Blahobyt je hra, již hrají pošetilí blázni. Plody úspěchu chutnají kysele. Brzy budeš litovat svých snů o velké proslulosti. Jste obklopeni iluzemi a čeká na vás mnoho zatím skrytého nebezpečí. Budoucnost možná vypadá dobře, ale skutečnost je jiná. Velmi opatrně posuzujte každou šanci na získání peněz. Mohla by to být past. Také ve vašem osobním životě vás možná někdo klame, zvlášť o dětech. Možná vás sužují skryté nemoci. Měli byste brzy navštívit lékaře. A k zamyšlení? Sdělení nemůže být jasnější. Věci, kterých si teď nejvíc vážíte, materiální aspekty života, nejsou ve skutečnosti cenné, jsou to jenom pasti. Podívejte se hlouběji a uvidíte, co zatím skutečně vězí. A musím říct, že houba s touto tyčinkou mi teď říká, jakou silou na vás tento týden budou působit magické oleje. Jaké iluze se všechny ještě rozpustí. Takže ne, toto není věštba na to, co se bude dít po celém tom procesu. To je věštba na velmi bizarní věci, které se začnou dít, jakmile si požádáte o ty energie. No, ale aby to nebylo takové bu, tak si tady vytáhneme jednu kartu, s kterou se s vámi rozloučím. Ta karta nám to uhladí. A než ji přečtu, a než ji vytáhnu, tak tu máme ještě pár věcí, které s vámi chci probrat. A to je, jakým způsobem se mnou budete sdílet, až proces skončí. Až proces skončí, očekávám jeden e-mail. Jeden e-mail o 7 bodech s jednou přílohou. Předmět e-mailu by měl obsahovat, tedy ten subjekt takzvaně, celé jméno a příjmení plus název tohoto procesu, tedy návrat tvého srdce. A teď se podíváme na těch 7 bodů. Za prvé, sdílení plus fotka, pokud možno selfie z materiály z procesu. Ideální by bylo, kdybyste se vyfotili s vaším oltářem. A pozor, posílejte mi pouze takovou fotografii, kterou byste chtěli sdílet s ostatními v tomto procesu. Protože to je ten smysl, aby jste viděli krásné výtvory, které jste vytvořili vy sami a mohli to sdílet s těmi druhými. Já to nebudu sdílet na veřejnosti, já to budu sdílet pouze s těmi, kteří prošli tímto procesem. A dejme tomu, až se sejde 50% vašich odpovědí, pak bych poskládal dohromady závěrečný e-mail, který přijde vám všem. Takže ještě jednou. První bod, sdílení. A to je myšleno jako nějaký váš obecný pocit. Obecný pocit z toho dálkového procesu.
plus příloha, což je ta fotka s vaším oltáříkem. Druhý bod. Co pro vás znamenalo v tomto procesu, když se řeklo, s láskou přijímám všechny oblasti svého bytí, které mi umožňují přežít? Co to konkrétně pro vás v tomto procesu znamenalo? Co vám k tomu přišlo? Jaké myšlenky? A jaké okruhy? Co všechno? Třetí bod. Co jste s láskou a důsledností odmítli? Dovedlo vás to do nějaké situace? Pokud ano, do jaké? Pokud se nejednalo o situaci a pokud se jednalo o nějaké vnitřní nastavení, o co se jednalo? Co jste s láskou a důsledností odmítli? Čtvrtý bod. Co se vám v procesu nedařilo? Může to být nějaká jednotlivost, může to být nějaký chrchel událostí, něco, co vás vytrhávalo z procesu. A bod pátý. Co se vám v procesu zadařilo? Za co byste se pochválili například? Bod šestý. Co jste dělali nad rámec semináře? Zpívali jste mantry? Malovali jste mandalu? Udělali jste ještě něco jiného? Co? Pokud nic, bod nechte prázdný. Sedmý bod. Jaké ponaučení si pro sebe berete z této zkušenosti? Takže to je bod číslo 7. A je to myšleno, co si berete za zkušenosti, za ponaučení z tohoto semináře. Splynutí. To je to, co cítím, že tady splývají všechny energie dohromady, ale pojďme si to přečíst. Vnitřní a vnější harmonie. Člověk žije jako ostrov a právě z toho pramení veškeré utrpení. Lidé se po staletí snaží žít nezávisle na existenci, což samotná podstata věci vylučuje. Člověk nemůže být ani nezávislý, ani závislý. Existence je stav vzájemné propojenosti a vše závisí na všem. Není žádná hierarchie. Nikdo nemůže být níž nebo výš. Existence je spojení. Věčný milostný vztah. Problémy vznikají jen proto, že člověk si myslí, že je na vyšší úrovni, že je nadřazený. Zvláštní. Domnívá se, že je něčím a přitom by se měl stát ničím. Musí se rozplynout v celistvé jednotě všeho. Jakmile se zbavíme všech překážek, dojde ke splynutí, jež je požehnáním. Je to jednota se vším, co existuje. Je samotným základem duchovna. Heraklejtos říká, nebylo by lepší, kdyby se věci děly tak, jak si lidé přejí. Pokud neočekáváte nečekané, nikdy nenaleznete pravdu, kterou není snadné odhalit a poznat. Podstata věci se ráda skrývá. Pán, jehož orákulum se nachází v Delfách, nemluví ani nic netají, ale dává znamení. Existence nemá svou řeč. A pokud potřebujete, aby vám věci byly sděleny pomocí slov, nemůžete komunikovat s existencí. Existence je tajemství. Nemůžete ji interpretovat. Jestliže se o to budete snažit, nikdy nic nepochopíte. Existence se dá jen prožívat, ale nedá se o ní přemýšlet. Je mnohem víc podobná poezii než filozofii. Je to znamení,
vstupní brána. Ukazuje různé věci, ale nic neříká. K existenci nezískáte přístup prostřednictvím mysli. Když o ní přemýšlíte, můžete hloubat a uvažovat, ale stejně se k ní nedostanete, protože samotné myšlení je překážkou. Myšlení je soukromý svět a patří jen vám. Uzavírá vás, takže jste uvězněni ve svém nitru. Když nepřemýšlíte, přestanete být uzavřeni. Otevřete se a existence může pronikat dovnitř. Proudí do vás a vy proudíte do ní. Naučte se naslouchat, protože když nasloucháte, jste otevření, zranitelní, vnímaví, ale v žádném případě nepřemýšlíte. Myšlení je aktivita. Naslouchání je pasivní jev. Jste jako údolí a přijímáte. Stanete se lůnem a přijímáte. Pokud dokážete naslouchat, pak pravá podstata hovoří, ale nepoužívá určitou řeč. Nepoužívá slova. Takže jak může promlouvat? Heraklitos říká, že používá znamení. Vidíte květinu. Jaké skrývá znamení? Nic neříká, ale dá se skutečně říct, že nemluví? Sděluje mnohé věci, ale nepoužívá jediné slovo. Je to poselství beze slov. Chcete-li ji slyšet, musíte zapomenout na slova, protože takový vztah vyžaduje stejný postoj, stejný přístup. Když sedíte vedle květiny, nebuďte člověkem, staňte se květinou. Když sedíte pod stromem, nebuďte člověkem a staňte se stromem. Když se koupete v řece, nebuďte člověkem, buďte řekou. A pak dostanete miliony znamení. Není to komunikace, je to splynutí. Příroda mluví. Promlouvá tisíce jazyky, ale není to konkrétní řeč. Já jsem moc rád, že tato karta shrnula také to, jakým způsobem jsem pro vás tentokrát připravil meditační videa. Že to byl i ten důvod, proč jsem cítil, že je mám točit tak, jak jsem je točil. A důvěřoval jsem tomu, že spolu s tím, co vidíte, splynete. Jsem velmi vděčný, že jste se mnou prošli tímto dálkovým procesem a věřím v to, že vaše srdce se vám vrátilo. Namaste.